Oddíl Juda Sokol Hradec Králové na Elštině nábřeží je jedním z nejstarších sportovních oddílů na území města Hradec Králové. Funguje už neuvěřitelných 78 let a má silnou základnu napříč všemi věkovými kategoriemi. Oddíl funguje už od roku 1944. Dříve byl znám spíš pod názvem Spartak. Nyní zase po revoluci se vrátil vlastně název Sokol. Co se týká počtu, tak je nás současně nějakých 200-230 vlastně aktivních judistů. Oddíl Juda Sokol Hradec Králové trénují judisté napříč všemi věkovými kategoriemi. Všechny kategorie, úplně od nejmenších, to znamená začínají 4,5 letí, ty jsou potom rozděleny do dvou přípravek, to znamená potom od nějakých 6 let do 8, pak je vlastně tato skupina, to jsou závodníci, to jsou vlastně mláďata a mladší žáci, pak jsou starší žáci dorost, a pak už jsou vlastně seniori a ty nejstarší. Judo u dětí podporuje všeobecný rozvoj, učí je vzájemnému respektu, úctě k soupeři, ohleduplnosti, zdvořilosti a principům fair play. Zároveň i trpělivosti, radosti z vítězství, ale i vyrovnání se s prohrou. V judu platí, že jen bojovnost nestačí. Důležitá je také psychická odolnost, technická vyspělost, taktika a fyzické předpoklady. Mě k tomu přivedl rodiče, protože můj brácha, ségra a táta dělá judo, tak jsem šel taky a baví mě na tom, že to je prostě zábava, když jsem třeba na závody, tak tam z toho užiju, protože mám takový docela dobrý pocit. Klub na svém kontě má řadu úspěchů. Já začnu od konce, teďka současná sezóna skončila tak, že jsme, nebo naši členové vlastně získali 6 medailí z republikových přeborů a jinak, co se týká vlastně úspěšnosti všech jakoby závodníků historii, tak samozřejmě byli účastníci od olympijských her, mistrovství světa, mistrovství Evropy, takže opravdu těch úspěchů je mnoho. Klub má do dalších let jasné vize. Rádi bychom postavili dorosteneckou ligu v sezóně 2023. To je jakoby velmi, velmi jako důležitá meta pro náš oddíl. Dále jsme tady zase znovu otevřeli vlastně SCM. SCM je vlastně profesionální sport. To znamená, že rok a půl už funguje. Jsou zde dva profesionální trenéři, jeden velmi známý, to je vlastně Pavel Petříkov mladší, a druhý je vlastně Honza Černý, takže na to sázíme poměrně hodně značně a věnujeme tomu značné úsilí a opravdu ten profesionální sport chceme zase, aby tady byl tak, jak vždycky byl vlastně po celou dobu historie. Oddíl juda už za 2 roky oslaví 80. výročí od svého založení. Na toto významné jubileum chce připravit řadu zajímavých sportovních akcí, které budou oslavou hradeckého juda. Knižně by měla být vydána k 80. výročí existence juda v Hradci Králové také publikace, která bude mapovat historii tohoto sportu ve městě.